Čus, zdarec. Je večer, je pátek, my jdeme na prodejnu, už se nám smývá poměrně brzo, ale nás to neodrazuje, že jo? Počkejte, až bude sníh, klendra a furt budeme chodit na prodejnu a furt budeme kecat. Každopádně zase souhrn toho, co se v týdnu stalo. A stalo se toho poměrně dost. Vydali jsme nový video ohledně přepočítávání poměrů bází a řešili jsme poměry pro výpočet intenzity boostrů. Což si myslím, že jsem vybagroval ty nejjednodušší možné příklady a pokud přesto ze vším bojuješ, prostě stáhni si kalkulačku. OK? V dalším týdnu budeme řešit DIY aromky. Pozor, aby si někdo nemyslel, že dám návod. Tady půjdeš do Teska, koupíš si tam, já nevím, něco? Ne, prostě, ne, takhle to nebude, jo? Nebudeš si kupovat žádný Maggi a žádnou potravinářskou rumovou příchuť, která není na bázi oleje. Ne, ne, prosím vás, ne. Normálně budeme řešit to, jak z legit aromek určených pro vaping udělat legit, regulárně víceméně legit liquid. Jo? Tak, aby jsme viděli, kolik procent objemu je co, jak na to chceme jít a zase využijeme těch kalkulaček k tomu. Protože například, i kdybych chtěl použít svý PG a VG, což je ta největší úspora pro mě, OK, tak si to musím umět nějak spočítat. Já jsem uvedl ten nejjednodušší příklad, jdu na jistou chemičku a v potravinářské, ne v potravinářské, ve farma kvalitě, ve farmaceutické kvalitě, koupím PGčko, koupím VGčko. Když chci z toho VGčka a PGčka mít směs pade napade, koupím od každého jednu flašku. Když chci mít 70 na 25, no tak to jsou 3 čtvrtiny vůči 1 čtvrtině, tak jdu a koupím 3 flašky a jednu flašku. A tak dále, jo. To nejjednodušší možný poměrování, ale tímhletím nejjednodušším možným poměrováním budete mít doma velké zásoby. Takže se spolu podíváme, jak na to. A druhá věc. Dneska jsem vydal za pomoci mého střihače Neťáka, tím tě zdravím, kámo, reakci na mikýře. Hele, mikýř má rád takovej ten zžíravej humor, takovej ten sarkastický, kde se aspoň trošku zakládá na intelektu. Tak už jsem se potkal s tím, že mikýřovi závidím a pomlouvám ho a jsem děsnej, úplně hroznej, dědek, boomer, měl bych zalít do nory, cajk, strašně dobrý. Fakt jsem byl metvej smíchy, no má, to úplně se rozsekalo, ale jako dobrý, to se mně takhle zlíbí, jo, ta kontroverzní reakce u toho má být, protože mikýř udělal krok bokem, já si z toho jeho kroku bokem udělal srandu, A někteří to určitě nepoberou, to je jasný. A navíc, kdo chce hejtit, hejtit bude, za cokoliv, že jo? Bum. Poslední, ne, předposlední, třetí věc. Rozjíždím svůj starý gear vlog. Začal jsem tam přidávat videa. Poměrně, jako, na 7500 bych řekl nemastnej, neslanej start. Kávičkový vlogy, technický videa. A na Godwin Life Mixu zůstanou jen a pouze mixy a reakce ze streamů. OK, co ještě dodat? Běžte se na všechny ty kanály podívat, na všechny tři, včetně teda mýho backupového kanálu, že jo, Godwin, jak to tam je? My Vape Backup, ano, protože tenhle ten kanál, na kterém teď spolu mluvíme, na kterém se bavíme, pořád prochází očistou, pořád nějakým způsobem čekám a ještě asi 3 týdny budu čekat, než mi zmizí ten strike, že díky za vaši podporu a já vás samozřejmě zároveň s tím zvu na streamy. A nejenom na streamy, já vás zvu i na zbytek mých sociálních sítí. Instagram, TikTok, hlavně Instagram, tam jsem aktivnější. Instagram mě prostě jako relativně baví, TikTok je podle mě zajímavá barva, CHRky. Taková jako zeleněuška a žabička. A taková pistácie. Co? Vladimír Kikava.
Ladíky ke kabátu. Měl jsem koupit zelenou CHR-ku, měl jsem počítat s tím, že Seňa si koupí zelený kabát. Jsem to ale hlava mapa. No nevadí, já se příště napravím, lásko. Takže OK, ještě jednou. Počekujte ty misocky. Přijďte za náma live na stream na Twitch. Dejte odběr, like a tak dále a tak dále. Díky za vaši podporu. Jsem strašně rád, že nic z toho neuvadá, protože Twitch je taky takovej jako růžovej a poníkovej a duhovej, ale YouTube úplně speciálně. Extra speciálně. Ale není kde jinde být, protože YouTube je tam největší videoplatforma. Takže díky za vaši podporu. Samozřejmě pokud budete chtít, čekněte mi kofí, že jo. Já mám kafe rád, podporu ocením a ještě vás potom možná vezmu v létě do Zoologuidy. To je všechno. My se s ňou loučíme, s kým se známe, vídáme, s kým se potkáme na prodejně, OK? Že jo. Takže čus bus, krásný víkend, dobrou náladu s usměvem. Už přestává být teplíčko, ale furt je celkem OK, bych řekl. Jo, já jsem v klidu. Co? Jo. Takže se mějte fanfárově. Peace. Ještě malej dodatek. Minule jsem ukazoval to RTR X-ko. A ano, není to 1:10. Je to 1:16 nebo 14. Ale prodává se to RTR X-ko i v 1:10. Každopádně mě to RCčko tak moc začalo bavit, že jsem si objednal úplně pidí RC autíčko, dám odkaz dolů pod video na Amazon, v malém poměru, ale plnohodnotné ovládání volantový, a přemýšlím nad nějakým 1:7 modelu nebo něco takového. Úplně jako mrtě, jako fakt, chytlo mě to jako hrom, byli jsme si zajezdit, to jste viděli, a baterka přes půl hodiny a furt to jezdilo jak drák. A je to takový, jak bych to řekl, tady ty RCčka a tak. Je to hrozně funny experience. Je to velmi podobné jako řídit auto, ale jsi jako bůh, koukáš se ze zvrchu. Hej, bude, teď pojedeš doleva, ti říkám, chápeš. Je takový trošičku jiný, ale hodně mě to baví. Je to zábavný. Tady si musím v Olomouci najít, jestli tady nemáme nějaký dráhy nebo něco, kde by se dalo drandit a divočit. Nebo si postavit dráhu doma. Budeme předělávat pracovnu, budeme tam dělat driftovací dráhu na RC autíčka. Jseš ráda? Je ráda, je to vidět úplně, úplně září. Viděli jste ten úsměv? Takže věk se neviděl víc nadšenou holku. Já bych se předělala spíš obyvák, mě už to pracovna nebaví furt dokola. A co kdybychom koupili sousedovic byt a udělali z toho prostě řádírnu? Dobrý. Ale mě jednou vyhodí z okna, vám to říkám. Jo? No nic, konec. Čau.